Čau, vítejte u dalšího videa. Tohle je záznam z Kiku. Jestli se chcete podívat na stream, odkaz bude dole pod videem. Dobrá, před malou chvilku jsem zjistil, kam jít. Mám jít sem. A tady je mostík, na který jsem úplně zapomněl. A běž ty první růži, já nevím, kde je ta první růže. Já si to nepamatuju. Přidáme kytí. Počkej, já u sebe nemám kytí. Jak to, že u sebe... Jo, aha, oni jsou... Já jsem... Aha. Těličky! Dejme medík. Tak, 5 medíků. To mě tak napadlo, že by to mohlo fungovat. Funguje. Super. Vůbec netuším, kde je kytička, jen tak mimochodem, ale to nevadí. Jsem skoro mrtvej, ale to nevadí. Kytím. Juhu, máme kytičky. Tak, tam teda zatím nechcem, takže my chceme sem na tuhle stranu. Teď cítím dokonce i trošku bezpečněji. Podle řeky vlevo. Jako... Tudy? Říkám, já si to fakt nepamatuju. Já se teda popravdě tady nevybavuju. To je daleko. Já si to mám pamatovat. A vůbec očiček mám dost. A zase jako pravda, že... Když ji střelím, tak z toho nemám vůbec nic, no. Tak... To je taky tak. Ale ho. Jak by mohl mít člověk málo oček? A tam jsou houbičky. Weavers of life, keep on spinning my thread. Tam truhla dostanu zub. Jaký rozcestník? Swifte, tady je jich asi tak 4 300 854,5. To je jako... Tyhle, tady jsou rozcestníky na každém kroku. Tady je taky rozcestník. Třeba. No. Jaký je rozcestník? Kde je rozcestník? Máš jich tady fakt milion. Jako i. To i. Já vím, kde už byl, to já si vůbec nepamatuju. Kde byl? Blaho, tu už je, to je ještě před včerejší prací, tyjo. Já nemám ponětí. Opiš to podle obrázku. Nevím. Reálně nevím. To máš ty dvě houby nahoře. Myslíš tyhle? Tady byl rozcestník? To máš síko nalevo, tady. Jo, tam něco takového asi možná bylo. Dobře, okay.
Když je to daleko. Ale další. Je mi klacík, moje klacík. Ty hodně klacík. Já chci všechny klacík. Tak, to všechno já tady minu. Ale mám tady vůbec vědět, kolik čeho? 8 z 8, 8 z 8, 12 z 12, 29 z 30, 50, akorát maso nemá, to může mít jenom jedno, aha. Maso asi úplně nepotřebuju. No, jako asi jo. A to, že na to jde hokus, tak to je docela fajn. Ale dobrý skutek. Tak šišounu máme taky dost. Chudáci vodníci. Tak, papu. O, jsem full. Říkám, že šonu máme dost. Jo, tenhle rozcestník. Taky tady by měl být dobrý skutek. Měl by, ale ještě se nerez. Pití. Pití. Just and righteous. Tak, tady někde tuším. A tamhle termitiště. Tohle furt nevím, čím zabít. Hej! Jitka bláznivá! Say the evil roses steal Miser's eyes, forcing them to look at their riches from afar forever. But no punishment should last that long. Kde mi to ukázalo cestu? Co ne? Dick si říkal, interakce a bez růže. A jak se mám podívat, kam koukala, když jsem dala interakci? Měla jsem někam. Tak si vyjste, tak to napiš, tak abych to pochopil. Jako víš co, to je pak taky jako těžký. Říkala se interakce ve chvíli, kdy mám zandanej luk. Tohle byla jediná interakce ve chvíli, kdy mám zandanej luk. No. Pak asi jako těžko s tím něco vymyslím. No, tak jsem se bral v oko. Ani nevím, jestli mi to dalo dobrý skutek. Beat it. It ain't no place for little girls like you. No, když už jsem tu, tak já se mu můžu dát včeličkám. Já mám vlastně medu dost, takže vlastně nepotřebuju. A vůbec stejně, já jsem si díval, kam koukal, a stejně tam nic nebylo. Tak v čemu by mi to bylo? Byla natočena nějakým směrem, no tak jako, víš co, nemůže koukat dozadu.
Ale jak mi sakra ukáže cestu, prosím tě, prostě popiš mi to normálně, prostě nějak, abych to pochopil. Prostě ty mi řekneš, přijď ke kytce ve chvíli, kdy máš zandaný luk. Interakce. Jediná možná interakce je Ečko. Kliknul jsem Ečko. Tečka, nazdar. Jako jestli se má k ní otočit zády a koukat, jako kterým směrem měla nasměrovaný oko, tak to není interakce. Jak mi teda má sakra ukázat cestu? Nebo to mám zmáčknout dlouze ten čudlík, nebo prostě jako doprčit. Jako co s tím jako jinýho? Prostě asi těžko bude čumět tamhle někam dozadu. Tak prostě kytka byla nasměrovaná sem, čumím sem, dobrý. OK, ale jak to mám udělat? Jako to mi prostě hlava v tu chvíli nebere. Jakou jinou interakci s ní můžu udělat? Než přijít a zmačknout Ečko. A nebo jí prostě picnout. Ještě se netrefím. Jo, tady je. Utajený. Špatná. Mužka. Jeee! Yeah! Ano, že kdybych byl zlej, tak tady asi budu mít měsíček a budu mít tady asi tmu. Myslím, že luk, tak se začne dívat na jedno místo a ukáže ti skrytou cestu nebo truhlu. Potom pak můžeš to oko vzít. Takže jak ti mám přijít a stát u ní? Chvíli. To je technicky za to jediný logický vysvětlení. Přijít a podívat se a stát chvíli u ní. Je tak? Jak říkám, jinak mi to prostě nedává smysl. Kiki, čau, jak se vede? Ježíš, pravdu. Já si říkal, že slyším nějaké divné zvuky. Tak tohle mi úplně nevyšlo, protože já jsem si to koště nevyrobil. Aha. Dobrá. Pro příště. Replika červeně, když dáš na to ten hokus, tak se otevře. Obávám se, že to asi nepochopím, dokud to neuvidím. Spousta světlušek, spousta vodníků. Bláznivá světluška.
Nepotřebujeme teda směr tam, tam někde je ten mlín, tamhle něco vidím. Tak na to bude tutoriál, no aspoň že tak. Co je to za hru? Hele, hraju za Babu Jagu. A v podstatě já při mém průchodu se snažím, aby Baba Jaga byla ta hodná. Takže dělám dobrý skutky, které zabijím zlý světlušky. A vodníky, to jsou tyhle modrý slimáci. Tak tomu se tady říká vodník. A mám tady za to věci a můžu si tady jako přivolat koště, který tady jako vábí na sebe mobky. A je to takový docela zajímavý. A jo, jak je to takový hezký, malovaný. Občas trošku pain. Je tamhle nějaká svatyňka. To podíváme. Jo, tady třeba v té masožravý kytce, tak tam je ptáček a já ptáčka můžu zachránit. Nebo taky ne. A podle toho, jestli ho zachráním nebo ne, tak podle toho mám dobrý skutek nebo zlej. Teď mám v pravém horním rohu sluníčko, což není vidět v tuhle chvíli. A tím pádem je z toho dobrý skutek. A kdybych sem tam střelil, tak toho ptáčka zabiju. Tím ho si svým způsobem taky vysvobodím, ale už by to byl zlej skutek. A protože já jsem celý hodný, takže tady prostě krásně vidět, že já jsem takhle úplně tady mířím ke královně, takže prostě tady jako ono tady odsud jako sem. A tady jsem vlídná. Já jsem v tuhle chvíli jsem vlídná. To jsem celý já. Celé já. A tak tady někde bude ohníček. Co to je? Wow. That's one huge toad. Kiss it. What? Why? You know, frogs and fairy tales. Oi. Three baby teeth and a fat wisp's wing, a goat's bile and a raven's quill. I have a spider, a Sherlock or two, a serpent's scale. A dragon's will do. Did you hear that too? Oh, I was hoping for a prince. God. Jasně, Kiki, pochopil jsem. Doufal jsem prince. Mimochodem, ten hlas v mý hlavě je hlas zlý čarodějnice, která je úžasně sarkastická. Mně se to hrozně líbí. Hele, tak tady máme pokus číslo 2, jo? Jo, tohle myslíš? Mí sem. Jo, tady! Aha! Nevidíš! Takže stát u ní. Dobrý, a teď ti mimo teda můžu... A bude z toho dobrý skutek? Sluníčko s mráčkama, co je sluníčko s mráčkama? Láká draka ven z jeho jeskyně, fakt? Má hrnec medu, a na co? No, to já taky nevím. To ví jenom tady Sherlockové. Zajímavé. Dropuškou si můžeš dělat chýši? Zajímavé. Mimochodem ta truhlička tu bude po každý, anebo jenom... jako někdy. Jako tohle je zjevně dobrá farma na lecos, ale... au. On si trošku nevšim. No, tanec. Takže mám ten sluneční hokus. Chtěla by to tu kytku. Tohle sice ne, ale to je taky dobrá. Chtěla by to tu léčivou kytku.
To byla taky někde tady. Tamhle. Kdybych byl léčivá kytka, kde bych asi byl? Tady! Tamhle je úplně jiná kytka. Tak, tada! Máme heal. Dobře. Kurde, nevím, mě by vážně zajímalo, jak to nás to zničit. Předpokládám, že až přijdu do chýše, takže dostanu nějakou nabídku nebo něco takového. Tak nějak pochopím, která by je. Letovar máme nebo ne? Máme. To je dobrý. Hele! Má svatyně. Blessed be the world tree. Its crown in the heavens, its root in the underworld. Jednota, váš duch je v rovnováze. Máte k dispozici všechny výhody opačného morálního postoje, než jaký je váš současný na nějaký čas. Takže já teďko dělám mampy a větší. On jsem to nepochopil. Jak mě ten vodník vždycky vohodí? Já nechci být mokrej. Jsem to tam, tak je to dobrý. Pak se tam podíváme. Hele! Máme ježička, máme dobrý skutek. Are we done here, oh gracious one? Ano, pomáháme, jsem dobrý a jsem hodný a... A to je přesně to, co já jsem. Ale tam máme pana larvu. Bude další dobrý skutek. Na, tady máš, kytko. Máš za trest. Protože jsem hodný, tak musím tady flákat kytky. Dává rozum. Já jsem se nepodíval, jak dlouho natáčím. Bohužel to tady nepoznám. Tak, mistře larvo. Ehem. Hi, miss. Fancy seeing you again. Miss, I'll be honest with you. If I don't get sticks and stones to break old bones, soon there won't be any room left for new corpses. I already have some stones, but sticks are illegal in the underworld. Do you think you could dispute? Kalecky jsou v podsvětě nelegální. K nelegálnímu zboží, no jako úplně asi nevím, ale jako jo, je to larva, dám jí 5 klacků. Yeah. It so happens I might vítám just have všechny zapálené diváky. Divajené, čau, děkuji mnohokrát za raid. Jak šlo PUBG? Tak ukaž, že jste mi zapnutý docela dlouho. There will be a cozy place down there for you. Skončíte jako mrtvola, bude pro vás připraveno útulné místečko. A to se hodí. Valíš na oběd. Docela pozdní oběd, teda pravda, já jsem v podstatě snídal, pak jsem se probudil někdo kolem poledne. Stane se, no. Děkuji moc ještě jednou. Yeah, Mr. Klacík. Not taking its life for my own needs. Nevážně, tohle hra je úžasná. Takové uklidňující, teda pokud se na vás neřítí horda gnomů. Pak je to méně uklidňující, ale... Máme koště. Whatever. Hej. Hodnej nebo zlej? Asi hodnej. Technik. Oh, spit it out already.
never met. He thinks you're her. She must have been here. Zora, do you know where she... where I went when we met last time? Nevypadá, jako by viděl nějak dobře. Nevypadá, že by ještě něco viděl. Život. Some of us die for nothing. Some of us live for nothing. Tak jo. Co to je? The wisdom of Gnolls. Wisdom? Wow, they would have thought. So quick to judge. Gnoli vědění. Gnolové něco ví? Kdo by to byl čekal? Jo, tam budou netopíři. Na beton, protože to po mně chce použít sluneční okus. Dobrý den, mistře pavouku. Proč mi to schazuješ dolů, když jsi nahoru? Já jsi nahoru. Pusty pavučin. Pousty pavučin. Wow. Truhlík. Tohle fakt chci umět. Prostě cvaknout a prostě truhlička se otevře nebo něco takovýho. A zubečky. Stoličky. A proč to po mně chtěl sluneční hokus? Aha. Funguje taky, koukám. To je docela dobrý. Já jsem teda doufal, že tu bude ten poslední prach opravnej. Tela zjevně ne. To se dá dělat. A tady můžem dolů, počkat, kam jdem? Jo, počkat, sem potřebujem. Alespoň to tak vypadá. So, this must be the dragon's den. Time to drop the lure somewhere around. Hele, a nemám mít náhodou počkat. Ale teď já mám mít s prachem do... tomu rytíři, ne? Já nechci poslechnout tu krapnutou houbu. Jo, tady mám dát tu nástrahu, to je mi úplně jasný. A kde je rytíř? Ty jste nevíš? Vlastně já jsem se ještě ani nedostal sem nahoru. Bude si tady je cestička, tady to vypadá, že je cestička, ale... aha. Ale to asi jako úplně není. Tady jsem zjevně byl, nevím, jak jsem se sem dostal. Jo, to je ten začátek. No, tak tady je to je docela záhadný. To je otázka. Kam půjdem? A bych docela rád proskoumal jako tuhle oblast, protože tady to vypadá, že by něco by teoreticky mělo. Ale zase jako kde by byl ten rytíř, jako kdyby někde byl. Specialista? Proč? Dobrá, hele, víme, že to tady jako je. Jo, víme, kde je tady drak.
To je dobrý vědět. Respektive víme, kudy se k němu leze. To je asi to hlavní. Mě teďko spíš zajímá. Ty asi úplně nepotřebujeme. Teďka spíš... O! Oh. Tohle zatím neumíme. Patrně to něco časem bude, těžko říct co a kdy. Ale něco to bude. Jsem se trefil. A tady je jeskyně. Ale Kitty je tu znova. Tak to testneme, ne? Tady je. A větvík. Kam čumí? Nikam. Jo, takže každá kytka má jenom jednou. OK. Dobrá. To je docela dobrý vědět. Hej. Kdo se pak má trefit, když uhejbá? No. Dobrý den, mistře Pavouk. Tady chci vaše očičko. Tak a teď mě zajímá ta jeskyně. Prokletý jacný houby. Hele, dobrý skutek. Já budu celý tak udobrý skutkovaný, že budu celý dobroskutkový. Aha. Ale královna. Je zase odmítnem. We need weapons of war for our enemies to cower in fear. I'm afraid I'm no blacksmith, your highness. A bow and some arrows is all I've got. Arrows! A strategic resource for the conquest. I will not aid your evil crusade, Queen. The murderous campaign will continue. With or without your help. Tak máme aspoň dobrý skutek. To je zajímavý, že tady na každém koutu je prostě něco. Já nevím, jestli se mám jít nebo ne, tak jako za mandalinkou teda zcela zjevně nemůžu ještě. Kdy tamhle vlastně byla ta věc, kam jsem se chtěl podívat, tam je nějaký oltář. Asi dobrý skutek. Why would anyone build a deer statue in the middle of the woods?
Dobrá otázka, vidím troly. Proč mi to upozorňovalo, že mám přivolat koště? Proto. Asi proto. Asi proto. Jste hlídali. Troly asi ne. Ty zlobivej. Všichni jsou zlobiví. A zjevně to není všechno. Na proto. Oši. To tady byly docela zákeřní. Tak, co máš? Vypadá na velese, že by? Strážce odkloněním probuďte. Můj poklad jen pro toho, kdo zná podstatu létajících stvoření, ať už velkých nebo malých, pro toho, kdo prohlédne lži nebo je spřádá. Je to specialistky. Jsem já! No, ještě ne, no. I'll return once I'm ready. Aha. Pípař. Jak poznám, že jsem specialista? Zemělové boty. Zvyšuje vzdálenost u prku, by se docela hodilo. Vlastně něco jako rol. Hluboký kapsy. Ale seš víc surovin, to by se taky hodilo. Krátko zatím nic. Ale já bych udělal drač. Tady. Jako zjevně hodně. Aspoň dobrý skutek. Dobře. Takže černý les až potom.
Plá, tak jo, jdem se podívat. Now for some hiding spot. Let's see what happens. What? Who's that? Hey, there's one. Are you looking for something here? To jsem nečekal. Me? Would I look for honey? I don't even like honey. I never said you were looking for honey. Neither did I. Listen, kid. My name's Twig. What are you really doing here, Twig? I'm trying to save Blossom, my sister. Ooh, the dragon got her. She's in the cave. Oh, you gotta help me. Dragon, huh? Well, might as well take a look inside. You sure? Okay. Medík? Ty kráso tady toho medu je. She went this way. What's that noise? Well, the terrible dragon, of course. Ještě jsem se nelek, ale moc nechybělo, upřímně. Huh? These arrows are dripping with honey. Could they be the fabled sticky arrows? Whoa. Too bad there are so few. Lepkavé šípy. Medem napuštěné šípy, které po zásahu působí lepkavou explozi, přičemž zpomalí nepřítele v jejím dosahu. Vyberte je stisknutím dvojky. Neříkejte mi, že to chci jenom klávesnici. Ale je to vtipný. Au. Jenom někam utíct. Zalepci a lehkovými šípy. To dává smysl. Někde kolečkem třeba mě docela uvítal. Škoda, že jich není víc, tyho, těch tady je.
Že prdlaj zdrak, vosy. Ježíš, já měl blbý šípy. No, stane se. Ale? Říkejte mi, že na to je nějaký cooldown. To je na to cooldown. Aha. To už neměl normální, proto. Au. Proč? Aspoň, že si je může vyrábět, jako teoreticky. Jaha, já jich můžu mít maximálně 5. Hro. Zalepený, zalepený, zalepený. Krifte, ty víš co tady? A? Aha. Rozběhu. Did she really go there? She sure did. You have to jump down now. Jump down? There? You've got to be kidding me. Don't worry, there's another way out. Blossom, are you there? Blossom! Take it easy. Nový plamínek zažehnutý. Miki, děkuji moc za follow. Zdravím a vítej. Nový plamínek zažehnutý. Ivane, zdravím, čau čau. Jež vajbe, čau čau. Ty bláho, vidí, stíhám. Nový plamínek zažehnutý. Umane. FPS, villagere, čau čau čau, zdravím a vítejte. Díky za follow. Nový plamínek zažehnutý. Díky, díky, díky. Já se na to ještě zvyknu. Nový plamínek zažehnutý. Drogy, zdravím. Já akorát jsem jdu na nějaký monstrum. Co to je? Co to je? Já se neumím plížit a nemám skoro žádný hap. Who's there? Oh, please. Be me. Je tak plný. Excuse me? No, go away. Pee-wee. Can't have any more honey, or he'll. It's him, Shilapenny. Bite your head off. You'll feed Pee-wee, one way or another. A Pee-wee už je plný. Oh.
us already! Why are you doing this to Pee-wee? Stop it all! Tohle je nechutný skoro až. Oh, oh. Co to mělo být? Co to mělo být? Kromě toho, že to je medovej drak. A já mu furu medu. A už doplněný zdraví. Co to mělo být, Safra? To si dělaj srandu. Oh jeez. Ty bláho, zlatý Elden Ring. On si dá aspoň rolovat. Jež dobře, mě čekají Forbidden Lands, to bude trošku horší, ale... Teda vlastně, Mountain Top of Giants. Forbidden Lands už mám hotový. I can see that upset stomach of yours is killing you, but that's no reason to treat your guests like that. Wait a minute. You're not a real dragon. You're just a... an imp. But bigger and with... Well, you sure don't look like a regular imp to me. Lidi, nejste med, nebo se stane tohle. Maybe a long, long time ago. Pee-wee, right? What happened to you? Aha, pozdě. Pee-wee! His brother Lee-wee were looking for food. For their tribe. Oh, went deeper than ever before. And got taken by the roots. Jo, a pak dlabali a dlabali a dlabali, aby se ten med neskazil, protože ten se samozřejmě kazí, že jo, hrozně rychle. Gave them hunger, made them see terrible things, made them see her. Shut your goddamn gob, Pee-wee, or I'll stuff it with more honey. Is your brother somewhere around? Lee-wee? To posvátný háje. Znesvětit posvátný háje. Went home, no doubt. The sacred grove. Then the children came. You mean the little mushrooms? They said they'd give Pee-wee a share of honey if he helps them get more of it. Oh, if he makes dragon noises. Liquid gold rules the world. Oh, Pee-wee's so full. Can't have any more. But, please, one more final sip before... Ne. I think you've had enough already. Just go. Oh, please, one final sip. We need it. Just a little sip, please. I. It was high time he went on a diet. To bylo asi zlý. You heard what he said. To bylo asi špatný rozhodnutí. Did this to him. Tohle bylo asi špatné rozhodnutí. No jo. A já myslím, že to jako dá. Tak kde jsou ty gejzíry? Jako tohle? A toho jsem si teda popravdě vůbec nevšiml.
No, myslím si, že tady už máme tak nějak dost. No, škoda. Já neměla tedy být nahoru druhá cesta. A stejně tolik medu nepoberu. Chudák píví. Jako já jsem si říkal, tak jako přece prostě jako nezabiju tím, že mu dám jako tady ještě další, no. Jo, ono se teda přezbrojit i takhle, no, okay. Bude možná nesvětelnější. Aha, takže to za Rutore, ok. To už vím, kde jsem. Že jo? Finally some air. Jo. And the dragon. I guess it's no more. Ale jak by tohle mohlo být špatný, když mu prostě nechci dát jako to, co ho zabíjí. Doslova. Tak kde byla ta druhá cesta tady? Jo, aha, tak to je asi nějaký zase teleport případně. Tak asi je na čase si trošku spravit karmu. A hrnec medu, na co? Už na nic. Tak, a kde je ta kytka? Uf. Tamhle. Jak říkám, je třeba si vylepšit karmu. Tak, tamhle bylo ještě jedno ptáče. Někde. Tamhle. A tamhle bylo ještě jedno. Jak jsme na tom? A ještě dva skutky a budeme to mít úplně krásný. Tady někde bylo, ne? Tak si to s něčím pletu. Víš, tady je všude něco. Tak, vodníci jsou. Nevím, jestli zlí, ale přinejmenším nepříjemní. Že ty můžeme polikvidovat. Na houbičky kašlem. Prostě máme vyrobený, kdyby náhodou něco je. A ty bláho, mě došly šípy. A peří, já nemám peří. Já nemám peříčka. No, potřebujeme peříčka. Další dobrý skutek. Zcela zjevně se budu vracet, to je mi úplně jasné. A dostali jsme peříčka, je to dobrý, hele. Díky. Jo, a teďka jdeme za těma kámošima tam. A já si teda vezmu cestou tu druhou růži, teď už aspoň vím, jako co tím. Jako mě by vůbec nenapadlo prostě u ní stát. A pak použít prostě jako hokus na... Na místo, kam prostě ukázalo červeným světlem, to...
Tak, už bych měl mít morálku v pohodě. Juhu! A, dobrý. Ono je to stejně takový, že prostě jako... Tak si když tak přečteme zase něco o gnolech. Oh, not you again. What the? Listen. The cat says that the stone says that one of the stonelings fell into the river. It'll turn into a useless goldfish if it stays in the water for too long. We can't let that happen. You'll need to fish it out, and for that, you'll need a rod with a golden line. They say one of the red roses hid the line years ago, and no one has ever seen it since. Are you serious? Do any of us look like we're joking? But... Find the red rose. That's what the stone said, and that's what we're gonna do. What? To si dělají sram. Jo, jasně, houbo. Máš problém. To houby, který bych klidně zničil. Dobrá, tak jdeme za jinou červenou růží, doufám, že už tam bude. Obávám se, že ne. Mám by někde tady, no. Přesně ono. Kam je to ale můžeme použít tady? May your hand be just, but your shears patient. Ale a není tady třeba kočička, že bychom to vzali přes kaldron? To je ovšem škoda. Ale jo, aha. Větvík. Pan čumí. Proč kouká na mě? To máš ale velké oko. Tak hádám, že s týhle z ty kytky už asi nic nebude, co? Dobrá. A to má něco svítí. Já to vymyslím. Tyhle růže už teda zcela zjevně nic nebude. Já jsem ji asi úplně jako neměl vybrat, ale jako teoreticky jako jo. Moment, já jsem kde? Já jsem tady, jo, my ji máme najít tady. Aha. Ono taky, kdybych trošku dával občas pozor. To by bylo bezva.
Quack. Takže, tudy a nahoru. Tak, a kde bych byl rudá růže? Kde bych asi byl? Hej. Jak je vysvobodím? Hele. Tady jsme nebyli. Where there is light, there must be shadow. Jo, to je, že teďko budu mít... To nemám pijavčí. Tak nevím, v čem je to jiný. Fancy a walk in the woods, my lady. Tady se jde k rytíři. Já ho hledal takovou dobu. Mr. Larva? Viděl bych to na dobrý skutek? I'm not feeling all too well. I was just untangling the others when one of the ingrates bit me. I don't suppose we have... Nahoru, mám? I think I know exactly what kind of special something you may have on your mind. Please, miss, could you fetch me? Well, since you've asked so nicely, Nahoru, ma'am. Just don't take it all at once. Might be too much to handle for the first time. Thank you so much, miss. Tastes like mole spit, but beggars can't be choosers. Krčí plivanec. With their incompetence. Já jsem chtěl za rytířem. A to se tam nejde zcela zjevně. Ale máme dobrý skutek, ale jsme zase o trošinku lepší. To jenom když to tady vidím. To náhodou není ve vázech něco pěkného. Vypadá to, že ne. Tady ho máme. Who dares to disturb their betters? Je dobré, jak vysíte rytíř na hlavě. Here you are, squire. I've been waiting for you. Do you think stealing my plans can thwart me? Not on your life, orphan. I've got plenty of copies. Oh, I see you're all set up to carry on with your own camp. The explosion will bury the dragon, ridding our land of its wretched ways. There, the blasting cap is ready. Go attach it to the siege engine I had prepared. Well, I'll do as you... Then push the bomb all the way into the dragon's den. The real one in the north. The vile beast won't even grow. And you are going... Fret not, lass. I shall aid you should the dragon survive the blast.
Okay. Počkat, co máme? Najdě tady do růži nejdřív. Nejdřív potřebuji najít rudou růži. Tady máme našeho habána. Dobrá. Tak to jsem od ní ale nebyl úplně daleko, pač v těchto končinách jsem se plus minus pohyboval. Aha. Teď jsem měl docela kliku. Good morrow, miss. Nazdar. Ale sejvík. Tady jsme byli, tam byla ta spousta šiškounů. Není to tady hezky, někde jsem chcípnul? Hele, kytka. See the rose? Keep the bow hidden. They're easy to scare. Gotta see what it's looking at. Jo, jasně. The sparks blow them away. Great. Vrátce ke kameni. Tak, a jde mi očko. No co? Je, kiti. Medík. Ale víte co? Máme tady kočku? Nemáme tu kočku. Nevadí, hele, vrátíme se ke kameni. Kámen, zde? Proč já to vlastně beru, když to nemám kam dát? Protože co kdybych to náhodou měl kam dát? Poměl jsi jich oblíznout? Nechtěl. Tak. No. The cat says, the stone says, that's the one. We don't have much time. Put it on a stick and we're good to go. The cat says that the stone said. Kamen říká, že kocour říká, teda kocour říká, že kamen říká. Down the river. Here it goes. Rybička! A teď rybku ňamku zbaštím! A dívejte se po vlnkách na hladině. Ty právě se vyskytují ryby. A ryby vám obnoví vitalitu. Hodit se vám můžou i rybí kost. Může. Některá rybářská městečka mohou ukrývat i nějaké další věci. I did it. But it's a carp. Not a goldfish or stony. Well, no wonder the stone got that wrong. He doesn't even have real eyes or ears. Wait a minute. You might as well eat the fish. It's not like it's gonna grant you three wishes. Or any wishes. Let's get out of here. Vraťte se k Bobby Magicovi, konečně. Já si udělám rybičku. Protože teď ty rybku ňamku zbaštím. Tohle je fakt dobrý. Tak. Okej, já nemůžu sníst? Ryba se jí syrová? What? Rybí kost, aha. Počas bomby.
Jo, a tohle je ta ropucha. Dobře, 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 tak jdeme k houbám. To je jak o slepičce a kohoutkovi. Beat it! It ain't no place for little girls like you. Trvětvík. Take to your heels, prude. Tady dobrý skutek, tak ne. Whee! Whee! Tak tady ne. Ale tam je termitiště. Ježiš! To bylo zákeřné. Tak, pojď sem ty mrcho. Tož to bylo zákeřné. A zubečky! Juhu! Za to ti seberám, očičko. No co? Já si o to řekla. A protože já jsem hodný, tak prostě jsem někomu jako vrátil právě zrak pravděpodobně, nebo něco takového. A jestli ne, tak má smůlu. Hej, já jsem nedostal z jednoho krystal. Kam vede tohle? Jo, k táboráčku. Tak jo, pokyntíme s houbama. Nezdár! Back already, but something's different. I can't hear the roaring anymore. No, neuslyšíš. Trošku bouchnul. Victory! The dragon's dead. See, Borvi? I told you there was a dragon. But you just never listen, never believe. Oh, give me a break. The girl's full of it. I can smell a lie from a mile away. But with the roaring gone, I guess the trouble's over too, so I don't care for the details. Anyway, we fixed the bridge just as promised. And here's something more for the effort. Barichki! Yes, some very special sticky arrows. I think you'll figure out how to craft more of them easily. Plans for sticky arrows! I've heard of mighty hunters who made them. That knowledge was long forgotten. I'm surely give me an upper hand. Unless it's the witch who... The witch? What are you talking about? The witch is long gone. You know, Baba the witch? You must have heard of her. People talk about her all the time. We know what you speak of, girl. But Baba, as you put it, is no witch. It's something far darker. Jo, je to sarkastický hlas v mý hlavě. Baba? Ooh, that's a hell of a name, though. Anyway... Good luck and take care. Oh, and see you around. I have a feeling we'll meet again soon enough. Tady jsou draci. Splněno. Oh yes. Ránka. Lepkavý šípek. Super. Nice little souvenir. We'll look it on a shelf. Co to je? Falešná ovce. Berp. Něco takovýho. Jeden z nálezů. Ovčí kůže. Přehozená přes hromadu špíny. Památka na vychytralost. I'm glad you stopped that dirty honey flowing around this place. I'm glad you stopped that dirty honey flowing around this place. Okay.
No a to je pro tenhle díl všechno. Doufám, že se video líbilo. Jestli jo, určitě dejte palec nahoru. Jestli nemáte, dejte odběr, pište komentáře a někdy příště.